Posaďte se volně na židli. Uvolepte se. A pomaličku si zavřete oči. Pozorujte váš dech. Jak dýcháte? Je nádech stejně dlouhý jako výdech? Nebo je výdech delší? Nebo je nádech delší? Dech neměňte, jenom ho volně pozorujte. Zkuste pozorovat, co se děje s vaším dechem, když nadechujete. Zvedají se vám ramena k uším? Nebo zůstávají ramena na místě? A co břicho? Rozšiřuje se do všech stran? Nebo jenom dopředu? Cítíte bušení srdce? Jste nervózní? Nebo jste v naprostém klidu? Jenom pozorujte, neměňte. Zkuste se zaměřit na vaše tělo, kde všude se dotýká s podložkou nebo se židlí. Co vaše chodidla, vaše plosky? Pravá i levá. Dotýká se stejně podlahy? A co váš zadek, na pravé i na levé straně? Dotýká se židle stejně? Co vzdálenost mezi kolenama a mezi vnitřníma kotníkama? Je stejně dlouhá? Kde se dotýkají vaše záda? Dotýkají se jenom bedra, spodní část zad, nebo i celý hrudník a krční oblast? A co hlava? Zadní část také se dotýká? Jenom pozorujte vaše tělo. A co vaše ruce, kde jsou? Jsou dlaně na stehnech? Nebo na stole? Nebo volně položené na opěrce? Nebo v klíně? Kde jsou vaše ruce? Jenom pozorujeme, neměníme. Jak daleko jsou vaše ramena od uší? Představte si, že od uší k ramenům vede šňůrka. Je na pravé i na levé stejně dlouhá? Zkuste to jenom volně pozorovat. Co váš dech? Změnil se teď nějakým způsobem váš dech? Jak se cítíte ve svém těle? Volně otevřete oči. Podívejte se kolem sebe. Co vidíte? Jak se vám dýchá? Jak je vám teď ve vašem těle? Tak. A to bylo všechno. Mějte se moc krásně a mějte moc krásný den.